Já vás všechny zdravím. Dneska se nebude pracovat, ale výjimečně bude kultura. Na internetu jsem zhlédl video, ve kterém se uvádí 8 chyb ve filmu Vesničková středisková. Zaujaly mě tam dvě chyby, které podle mě vůbec chybami nejsou. Za to jsem tam našel chyby nové a to mě inspirovalo k natočení tohoto videa. Předem bych chtěl upozornit, že hledáním chyb ve filmu nechci nikomu kazit celkový dojem z tohoto krásného a oblíbeného filmu. Proto prosím vás, komu to vadí, dál se nedívejte. Dvě popelnice stojí uprostřed zdi. Poskakuješ jako koza. Tady poposkočili k vratům. A ve třetím záběru úplně zmizeli. Otík leží uprostřed dna korby. Když stává, je vidět, že leží na písku na úrovni hrany sklápěcí bočnice. Já ho neviděl, byl za setnou. Aby se sloupek rozsypal na více dílů, v některých spojích chybí malta. Přivezli maso. Hrabětová přinesla Otíkovi prádlo a králíka. Na kredenci visí jen kalendář. Vašek přišel jen s košíkem. Rumunskej. Stejně také Turková přijela jen s košíkem. Ale na kredenci se objeví síťovka s pečivem. Na peci stojí vedle oleje žehlička. Kdo ti to dál? Papavek. Ten prej dneska řádil. Tady žehlička zmizela. A ten svinčík tady na stole, ten si uklidíš sám až umém nádobí. Na židli stojí taška. Hele, a tu parádu by si mohl sundat. Hrabětová táhne Otíka k holubům a je bez tašky. Vůzky a nedovede zakroutit holubětí krk. Když jí Otík holuby podává, Hrabětová je dává rovnou do tašky. Kastrol se žrádlem stojí vedle boudy. Vůzky a nedovede zakroutit holubětí krk. To si holubáš. Tady leží blíže k chalupě. Na židli s taškou je přehozena košile. Když si Vašek na ní sedá, je košile na sousední židli. A jedna zajímavost. Stará lampovka naběhne rychleji než moje LCD televize. Vence ji nezapíná, jenom zesílí obraz i zvuk. To bude asi lampa, člověče. Prodala jsem všeho všude 6 lístků. Jo? Toto je nejzajímavější místo při hledání chyb, kde se nachází hned 6 chyb na jednom místě. Dvě z nich, Otíkova červená kravata a Turkové svetr zapnutý na spodní dva knoflíčky, jsou chyby, zmiňované již dříve a jinde. Já jsem objevil další 4 chyby. Dvě postavy stojící před chalupou, autobus, který tu není vidět, košík zavěšený za zvonek a tričko. Na první dvě se podíváme najednou, jak Turková přijíždí na kole před chalupou, co stojí obě postavy. Ty nebude vidět, za to se objeví autobus. Pozorně se dívejte, jak je zavěšen košík. Visí pod zvonkem. Jak Turková přijíždí ke kinu, už přeskočil nad zvonek. Vůbec nepromítala. Prodala jsem všeho všude 6 lístků. Tak neschledanou. Teď se podíváme na dvě chyby najednou. Na fialovém tričku není nic vidět a svetr je zapnutý dole. U Vaška si rozepíná svetr nahoře a na fialovém tričku má bílého motýla. Všimněte si, jak vysoký práh je při vstupu do chalupy. Když se přes něj pojede na kole, musí to pořádně nadskočit, ale Turková ho přejede hladce. Dalí tam prkno, ale na něj je třeba se trefit a soustředit se. A někomu pomáhá vypláznutý jazyk.
V3S-ka zastaví venku před vchodem do dílny. Na stěně jsou pouze dva hacící přístroje. Další děj se odehrává uvnitř garáže. Ještě bude slyšet chod motoru. Nechci Turkovi. Je vidět, že jsou uvnitř. Požných půjdeš Turkovi. Na stěně visí vyhláška. Pak ještě dvě. Tak si je doma prohlídni. Možná, že už mají pupeny. Tady stojí v rohu místnosti. Vzadu jsou vidět kovové skřínky na převlečení. A V3S-ka stále stojí venku. Vzadu za vraty je Otíkova chalupa. A na dvorku stojí auto. Otík žádné auto nemá. Noviny mají vpravo nahoře obrázek s hlavou. Vlevo dole je pouze text. Máte rád, chudák. U Pávkových jsou holuby v jiných novinách. Na králíkárně nic nevisí, ani vedle nic nestojí. Najednou se tu objeví rozporka na prase, kýbl a lavor. Vzadu na králíkárně vypadlo prkno. Mimochodem, jak to vypadá na 7. schodu? Už je zpátky. Vedle paní Pávkové stojí pouze 3 dámy. V dalším záběru přibude několik postav. Doktor pokládá tašku s králíkem na střížku vedle zábradlí. To je krásný čas. Krásně. A holky, Karle? Taška tam ještě leží. Holky máme nejkrásnější na světě. V dalším záběru taška zmizela i s králíkem. Všim, téska modely. Zábradlí je celé. Dobré, jak ty to měl? Krásný pohřeb měl, opravdu. V tomto záběru zmizelo horní madlo. Takhle by to mělo vypadat, ale překáželo v záběru. Ten se tam uděláš, ten dotyčnej umře. Dostali jsme se k údajné první chybě, která mě inspirovala. Všimněte si, že na stromech není vůbec žádné listí, ale hned po tomto záběru v další scéně listí je všude. O chybu se nejedná, ale pan režisér tím chtěl naznačit, že končí jednočasové období filmu a začíná další. Kdy se odehrává první část, víme přesně od Vaška. Na co jdu? Na Kopřivy, do nádivky Velikonoční. Ano, je to kolem Velikonoc. Druhou část bych podle dozrávajícího obilí typoval na konec srpna. Je slyšet auto, ale není ho vidět. Oba se zastavili na sluníčku. Ale vychází ze stínu. Teda ten anděl strážný, co nad váma lítá, to musí být čichta, řeknu vám. Podle směru, odkud auto přijelo, muselo před nimi projet. Asi takto by to mělo vypadat. Tato V3S-ka s nástavbou není Pávkova. Pouze tam má nainstalovanou jeho SPZ-ku. Dá se to poznat podle pravého předního blatníku. Tady ho má V3S-ka s nástavbou mírně pomuchlaný. Zase se v tom vrtáte, že jo, pane doktore? Když to Pávková ho má hladký. Je to chyba, nebo to není chyba? Otík kromě holubů choval i ovce, králíky, slepice a ťapko mu to hlídá. Levá půlka okna je zavřená a v pravé stojí květináč s červenými květy. Květináč zmizel. Obě okenice jsou otevřené,
aby je Turková mohla přibouchnout. Tak se budeš dívat, až se koupu já. Vedle Turkové leží svetr. Měř mi to! Tady úplně zmizel, aby se po chvilku opět objevil. Teď! Aby jsme pochopili další chybu, musíme se podívat do sálu. Ten má hlavní vchod, kterým přišel rostlinář Škunc. Vpravo je zadní východ, který používali Turková s Vaškem. A hned vedle je výčep. Tak toto vypadá ve výčepu. Na stěně jsou 4 vypínače, nad nimi je zelený kalendář, vlevo visí vléčky. Když Turková táhne otíkazky na ven, nepoužije ani jeden z východů, ale zatáhne ho do výčepu. Co si tak zahrát na lidi, jak jedou v neděli k vodě? Rabětová má na stole pouze ruce. Scházejí se tam. Najednou se před ní objeví šálek. Ale kalí vodu, Vojtěchu, kalí vodu. Dostali jsme se k druhé avizované chybě, která podle mě filmovou chybou není. Mladému Kalinovi upadne konec štětce. Ve scénáři to určitě nebylo, ale štětec byl prostě nekvalitní výrobek. Jak nemáte dolary, jste namydlený. No právě. Já si myslím osobně, že inženýr se otíká vystrnadí do Prahy. Drápalík stále nosí brýle. Měl je i v okamžiku přejetí. Kde je? Tady. Ale na sádrovém odlitku brýle chybí. Šesták drží v ruce pivo. V navazujícím záběru je bez piva. Ani na zemi není vidět žádná lév. Ty sečáku! Rostlinář Škunc stojí vedle předsedy a oba se koukají na přílet Štefana. Štefan. V dalším záběru stojí od sebe a Kunc je otočen o 180 stupňů. Pán má na košili kostky s vodorovným vzorem. Z druhého pohledu má vzorek šikmý. Otík vynáší pivo z výčepu, ale tabulka výčep je na jiných dveřích. Myslíš, pán kluk? Otík má pivo s pěnou a pivo vedle je do půlky prázdné. Najednou pěna spadla a ve vedlejším půl litru přibylo pivo. Před kameníkem leží hudební nástroj. Trumpeta se obrátila. Za přicházejícím Vaškem a při rvačce je vidět jedna basa piv a pod plagátem není žádný stín. Kde jsi byl? Oši! Při pohledu z výčepu tam připadou basy navíc a židle vrhá stín pod plagát. Mezi popelníkem a kalendářem je mezera. Žádáme vás proto o urychlené uvolnění jmenovaného soudruha. Míru zdar. Která v dalším záběru zmizela. Aha, dobrý den, soudruhu řediteli. Dobrý den. Náměstek Rumlena vítá ředitele na dvoře Otíka. Ale jak se tam pan ředitel trefil, když je tam poprvé? Co zápraží, vybetonujeme. No. Okna jsou zavřená. A co anglický trávník, že by nebyl? V druhém záběru se nám otevřela. Je to voda pitná? Otík stojí vpravo na lávce, ale Pávek se dívá směrem na kameru. A nakonec slibovaný záběr, který opravdu, ale opravdu nemá chybu.
Děkuji za pozornost a do komentáře mi napište váš názor.